northeast. Northeast. 7 kroků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ajaj. Ne. Oni zabijou. A, jaký skill? Uskáčeme to, uskáču to. Jo, piráti, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího pohledu, neboli u dalšího videa ze hry Sea of Thieves. Ano, teďka bylo asi na 2 nebo 3 dny, byl odemknutý zase přístup do této hry a přidali spoustu věcí. A jednou z těch věcí jsou NPCčka, nebo respektive jsou nepřátelé, kteří nejsou hráči. A nejsou to jenom kostlivci, nebo... Jsou to jenom kostlivci, ale jako chápeme se, nejsou to jenom kostlivci jako na ostrovech, ale jsou to kostlivci a jejich pirátské lodě. A už nemusíte pracovat jenom pro tohohle pána, ale už můžete pracovat i pro jednu takovou šamanskou ženskou, ale bohužel já jsem začal pracovat pro tohohle pána, takže si to nemůžeme ukázat. Každopádně pokud pracujete pro tu ženskou, tak můžete lovit tyhle ty zlé piráty a dostávat z nich lepky a ty potom odevzdávat za slušnou odměnu. A my si teďka jdeme, doufám, na moji loď, která je přímo tady. Mimochodem, už přidali i editování postavy, takže moje postavička už má teďka hák a dokonce dřevěnou nohu, aby vypadala jak pořádný pirát. A už mám samozřejmě level 10. Za jeden den jsem nahrál level 10. Měl docela štěstí na truhly, zrovna jsem potkal potom tady ty piráty, kteří zabili jiný hráče, tak jsem si od nich potom z toho ostrova vzal bedny a vydělal jsem si slušný peníz. Ale teď jdeme si najít nějakou zakázku a uvidíme, co všechno tady dokážeme v tomhle díle. Doufám, že tohle je teda ta moje loď, protože moje loď se jaksi nespawnula. Každopádně pokud vám se už potopí loď a chcete si ji spawnout znova, tak se vám může spawnout i někde jinde na ostrově. No a my, dámy a pánové, jdeme na to, jdeme si zase tady zahrát v tomto pirátském dobrodružství. Můžu vám aj ukázat, jak můj pirát vypadá, pokud se k tomu nějak dostaneme, ale my se k tomu určitě nějak dostaneme. A teď by to chtělo najít moji úžasnou loď. Co je tam tohle? Tady to přede mnou za ostrov? Tam jsou ti kostlivci. OK, a kde mám loď? Tady je moje loď. Moje kocápka krásná, nádherná. Tady máme equip. A to si rovnou vezmu tuhle tu super lopatu, protože tahle lopata, s touhle byste měli získávat lepší poklad, nebo máte na to větší šanci, na to získání, na získání lepšího pokladu. No a my jdeme na to. Tady už nic nevymyslím. Doufejme, že tady nebude moc hráčů, abych se nemusel zbytečně s někým střílet, protože by to dopadlo celkem špatně, jelikož já jsem sám a většina lidí tady hraje v multiplayeru. No a my si jdeme hodit nějaký tady úkol. Tak, hodíme si ho. A jak to máme, máme tady ostrov a hadanku rovnou. Tak kam půjdeme, ukaž ten ostrov. Ježiši Kriste. A to tam mám najít jak? Ukaž, jak je daleko vůbec. Tady přímo. To je přímo tady, někde. Či? To by se nemuselo hledat tak těžko. Naštěstí je tam jenom jeden poklad, kdybych tam bylo víc, tak se to hledá hůř. A co je tady? Plunder Valley. Plunder Valley, to je kde? Los, Kutlas, Thieves, Plunder Valley. Plunder Valley, co je dál? Já bych možná šel radši na tu hadanku, ale jelikož Shark Bait je blíž, tak jdeme do Shark Bait. A je to přímo na West, Southwest. OK. Jak to vypadá tady, jak jsme nasměrovaní? Southwest, jo, přímo, no vidíte to, takže zvedneme kotvy. Žádný flákání tady dneska nebude. Tak. Buch. A jedem. No moc nejedeme, ale jako chápeme se. Tak, plujeme. Stáhneme plachty. Tady tímhle nasměrujeme plachtu, aby nám to pořádně vlálo. Abychom pořádně frčeli nějakou tou raketovou rychlostí. No a teďka stačí jet podle mě jenom rovně, to tak vypadá. Ukáž. No víc na ten west, maličko na ten west. Tak. Úplně fakt jako decentně to točíme na ten west. Mezitím vám ukážu, jak vypadám. Tak, tohle je můj pirát.
Jo, nádherný, taky si myslím, můžu ho dát tady do šatů dokonce. Ale to asi to jako na E. Tak ho možná nevidíte úplně nejlíp. Takže si zatancujeme a jak jinak je lepší tancování než ty jo. Takovéhle. Ne, smutnou hudbu ne. Ta hudba je tady úplně skvěle udělaná. Strašně se mi to líbí. Každopádně já chci tancovat. Dance. Toto je můj hnusák. Můj pirát, škarej, oškrváckej. Tam máme, ty krásu, vidíte to? Obří loď. Je možný, že to je hráč? A nebo, že to je... Že to jsou ti kostlivci. Protože ti taky plujou jakože velikou lodí. Takže to je celkem jako takový... Jo, je to možnost, že to budou aj kostlivci. Spíš bych to viděl na nějaké hráče. Pokud slyšíte nějaké zvuky v pořadu... Ale doháje, já bych měl... Driftnu? Dobrý, v pohodě, driftnuli jsme to. Tak. Jsme tady. Skočíme do vody. Žraloci už tady po vás neutočí jako tak často, jak v předchozí verzi, protože už jsme přidali i ty kostlivce, takže to bychom měli být v klidu. No. A jak pak to tady vypadá? Jak pak to tady vypadá? No, šup nahoru. A... Jo, jsme na ostrově. Wow, co to je? Tady, kostlivec. Jak leze, ne? Už. Tak, vidíte, že tady tyhle... On měl pušku? Tak ten si dovolil hodně na mě vytáhnout zbraň. Vidíte, že tady prostě už jsou ti kostlivci aj jiní, než byli předtím. Předtím byli prostě jenom bílí, teďka už jsou takový jiní, prostě, vypadají jinak. Takže, jo, to je rozhodně cool, že změnili ten design a přidali rybičky. To je taky hustý. A já vůbec nevím, kde mám hledat. Já nevím, kde jsem se totiž vylodil. Jsem se možná měl podívat na tu mapu. Ale tady máme nějaký skalky. A tohle bude blbý. Potřebuju najít ten střed. Potřebuju najít ten střed, tak ten bude asi tady, ne? Asi. Jo, ten je tady. Tady máme ten oltář obří. Ježišmarja, tady to vypadá hezky. Tady to vypadá strašně pěkně. Podívejte na to. Ta hra je nádherná, to tam nemám ani na nejvyšší detaily, jo, mimochodem. Tak. Takže jsme ve středu. Jsme ve středu, teď si stoupnu tady semhle. A teď jde o to, kam koukám. Takže, takže, kde, ne, špatný tlačítko. Takže, když se koukám tímto směrem, já se dívám teďka směrem na southwest. Southwest se dívám a já potřebuju jít na north. Když půjdu na nord, já bych na to měl natrefit. Takže, vezmeme si kompas na nord. Tudy. U té jeskyně? Jsme se tím jistí? Ano, je tam jeskyně a je to nad tou jeskyní přímo. Tak tam jdeme. A uvidíme, jak to celý půjde. Chtěl jsem natočit tady multiplayer, ale nemám kamarády, kteří by měli tuhle hru. Takže natáčím multiplayer s náhodnými lidmi. To není zrovna moje parketa, pičky, to je moje loď. Nebo to je něčí jiný, někoho jinýho. Doufám, že to je moje loď, protože pokud je to někoho jinýho, tak přijdou svůj poklad. Ještě to může být uvnitř. To je blbost, to nebude uvnitř. Jdeme kopat. Nahoru. Šup, vylez. Dobrý, tak toto asi nevylezu, tak to musíme obejít. Bohužel. Tak. A někde tady by to mohlo být. Někde je tady, bych to viděl. Hele, tady máme nějakou skálu a tady by to přímo mělo být, někde tady. Ano? Ano! Výborně, podívejte na to. Truhla jako vínko. Pirát shotgun si vždycky poradí. I když si nezjistí úplně nejlepší informace, ale vždycky si poradí. A najde si to, co je jeho. A to je tato truhla. Takže. Si odnesu na moji krásnou kocápku, na moji černou perlu. Mě by zajímalo, kde je ta loď, to je tamhle vzadu. Dobrá tedy. Nebudeme se plíst do cizích záležitostí. Zvlášť když oni jsou tři a já jsem jeden.
protože na té velké lodi můžou být jenom tři. No, ale můžu vám říct, co se mi povedlo v této hře. Ukradl jsem takhle tu velkou loď, bohužel jakmile ji ukradnete, tak se vám nepřivlastní. Což by bylo hustý, kdyby to takhle fungovalo, ale on to tak nefunguje. Takže já jsem takhle ukradl velikou loď, pak jsem jim ji rozsekal, takže to bylo celkem vtipný. Nevěděl vůbec, co dělat týpek. No! Jakmile se nalodil, tak na mě koukal, tyjo, jakož co to dělám. Jsem myslel, že jsem jeho kamarád, ale já jsem nebyl, no. Já jsem hrůzostrašný pirát Shotgun.cz. Který mimochodem hraje i Clash Royale. A někteří lidi mi to nechtěli v klanu věřit, že já jsem já. Což je celkem smutný, no, nevadí. O tom někdy jindy. Tak, musíme se vyhnout ty bouři. Ty bouři se musíme vyhnout. Takže honem rychle s truhličkou, takhle do podpaluby, který je... Já nechápu proč, ale mě se to vždycky laguje v tom podpalubí, to je prostě úplně divný. To je prostě šílený. Tak, a teďka musíme na Plunder Valley. Plunder Valley, to je tady. Up, up. Jo, už vám přidali i kurzor, takže na té mapě se pohybujete líp. A možná na tom ostrově bude i ta velká loď, bych to tak viděl. North. Na North a trošičku West, takže to potom otočíme. Na North a trošičku West, ukáž? Tam je ta velká loď. Tam je ta velká loď, no uvidíme, no. Možná bych se nejdřív zašel za... No, ne, to stejně jedno, když ta beta končí dneska. No, co, tak o to prostě přijdu. Tak, plujem. Plujeme, plujeme. Třeba bych je roz... Tyjo, já jim tu loď potopím. No to bude něco, to bude žužela bužo. Šup. A my chceme jakže na North, jsem říkal. Počkej, tak to není tudy, to je tudy. Na North a trošičku West. Ukáž? Ale vypadají, že by nějak si mě všímali. Ale i tak ten ostrov radši obeplujeme. Nikdy člověk neví, k čemu se ostatní hráči rozhodnou. A tam je další loď. Do multiplayeru můžete vkročit, jakmile máte level 5. A jelikož mám level 10, tak to... Tak pro mě je ten multiplayer jakože celkem 100%. No. Protože byste měli potkávat lidi se stejným levelem, jako máte vy. Teda aspoň myslím, hele, jakým září ta loď. Teď je sivý. Opatrně prostě nenápadka, jo, mě si nevšímejte, já prostě jdu si tady takhle za to zaparkuju, jo. Ty kráso, to je veliký ostrov. Naštěstí nemusím hledat podle křížku, ale podle nápovědy. Tak, trošičku doleva. Tak, přede mnou přímo máme ty nějaký ptáky, nevím co lítá nad vodou. To nebudou rackové asi, možná ano, nevím. Tak, zaparkujeme. Výborně. Krása. A jak to vypadá tady? Já nemám rád hloubky, takže já se nám ani dívat nebudu. Tak. A jsme na ostrově. No, teda, ještě nejsme, jo, ale chápeme se. Za chviličku budem. A to je právě teď ta chvilička. Tak, aktualizovalo se mi to. Výborně, zahrálo to děsivou hudbu, bubu, bojí se shotgune. Protože tato hra je i děsivá, už jsem se tady několikrát lekl, protože jsem neslyšel kostlivce a praštil do mě. No nevadí. Mám najít namalovaného motýla. Ježumarja, to mám jít někam jinam, jo. Canyon Past. Má to být tady, ale podle hádanky. Takže na nějaký cestě tady. Uvidíme, no. Jako ty hádanky jsou tady fakt někdy jako těžký, no. A jelikož to bylo napsané velkými písmeny, tak jsem myslel, že to je název nějakýho ostrovu, ale to není. Takže v Canyon Pass. Musíme najít motýla namalovanýho. To nebude tak těžký, ne? Najít namalovanýho motýla v nějakým průchodu. V kanionu. A? Tohle vypadá jako průchod kanionu. Kde? Monka S? Aha, jej! Je! Doč! Aha. My se umíme trefit úplně stejně, ty jo, bráško. Oni už jsou silnější, jelikož mám level 10. Takže, asi tak. Ježišmarja, on je tady ještě jeden. Podívejte na něj, jak se snaží, frajer. No.
Dáme si banána. A tohle je ten můj podmotýl. Takže on je to fakt tady, já jsem blbej. 9 kroků, north a north east. OK. North west. North east, north west. 9 kroků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Haha! Lovec pokladu shotgun.cz, skóruje zase. Já jsem si myslel, že se tak jmenuje ostrov, on se tak jmenuje tady ten průchod přes kanion. Tak. Tato truhla je zase to něco. Takže už teď jsem si vydělal na tuto zakázku. Mimochodem i ty postavy mají svůj příběh, těm, kterým to tady prodáváte a kterým dáváte ty česty a tohle. A třeba proč si ten poklad nenecháváte, je ten důvod, že vy to nedokážete otevřít. A právě tady tihleti lidi, u kterých si berete ty zakázky, tak oni mají speciální klíč, kterým to dokážou odemknout. Takže oni se potom s vámi dělí o tu cenu. Takže to je hustý, to je rozhodně hustý. A jak to vypadá? Tak jo, to bychom měli. Co máme dál? Ježišmarja. Snake Island. Kde je? Kde máme Snake Island? To není moc velký ostrov, to je v pohodě. Tam by se to mohlo hledat dobře. Takže musíme jít na east. Musíme plout na east. Ale já si asi seberu tuhle tu odměnu. A uvidíme, jak to celý půjde ještě dál. Tak. Zvedneme kotvy. Já si chci ještě plout tady k těmhletěm ptákům. Protože tam by měla být truhla s pokladem. Protože tam by měl být potopený vrak lodi. Ale tam ti asi mě ani nevšímají. To tak vypadá. To jsem rád. Kdyby to takhle šlo dál, aby se mě nikdo nevšímal, tak vedle pidi lodičky, tak by to bylo v pohodě. Bych byl nadšenej. Jenomže mě si budou všímat, a to je problém. Mě si budou všímat hlavně kostlivci, hele. Pluju přímo proti tomu, v pohodě. Trošičku to otočíme. Pluju sice špatným směrem, ale mě to nevadí, protože tady máme taky poklad. Tak. Už bych mohl být u toho, takže... Takže potopíme se. Doufám, že se nepotopím, ale potopíme se pro tento poklad. Nějaká loď s nějakým hustým názvem. Tohle nemám rád vůbec, to potápění, to fakt mi z toho běhá mraz po zádech. Takže máme tady truhlu, dobrý den. Nothing here, žádná truhla tady. Dobrá tady, tak dejme tomu, že truhla bude tady. Ano, máme tady truhlu, výborně. Další dvě truhly tady nebývají, takže... Jako můžu se tam zkusit ještě podívat, ale dvě truhly vážně takhle nebývají v jednom vraku lodi, takže plujeme rovnou pryč. Nebudu riskovat, že bych se utopil. Už tak se topím. Plov, jenom to kouzlo. Dobrý, výborně, máme to. Tada, máme třetí truhlu. Podívejte na to. To je bohatý. Jestli mě někdo přepadnete, jo, tak má svý dny. Úžasný, tak je prostě za vodou. Se už nebude muset nikdy plavit. Tak. Točíme to na east. A plujeme. Tak. Žádná loď na obzoru. Naštěstí ne. Tak plachty jsou napnutý. Tak, vyrovnáme, budeme udržovat tento kurz. A ještě trošičku doprava. Ještě trošičku na ten east. Tak. Výborně, škoda, že tady nemáte mapu jakože normální mapu do ruky, to by bylo lepší. Třeba, že byste si ji mohli koupit, to by mohli taky přidat a podle mě to taky i přidají.
A my se někam doplavíme, ukaž, co to máme, ty krásu, to je veliký. Nějaký piráti na obzoru? Ne? A na obzoru nikdo? A za mnou? Taky nikdo. Máme spokojený život, každopádně musím tady otočit plachty. Kapánek. Tak. V pohodě. Hele, otáčíme se? Ne, neotáčíme, dobrý, jedeme v pohodě rovně. Jsme u Chicken Isle, OK. U kuřecího ostrůvku, jo? Super. To jsem vždycky chtěl být u kuřecího ostrůvku. A já si myslím, že... Tak kde může být ten můj ostrov? On je taky malej. Každopádně je rozhodně větší než tady kuřecí ostrůvek. Myslím si, že to je tady ten přímo přede mnou. Myslím si, že to je přímo ten přede mnou. Ano, určitě to je on. Protože jdu přímo proti němu. Tak. A nic jinýho? Žádné nebezpečí? To jsem rád. Jestli bych tuhle hru doporučil pro samotné hraní, většinu lidí by to určitě nebavilo a přišlo by jim to repetitivní. Mě to každopádně baví. Celkem hodně. A i ta grafika se mi líbí, všechno se mi tady na této hře líbí. A i PvP jsou, no ten by mohl být jako lepší PvP systém. Ale rozhodně to je pecička. Rozhodně se to vyplatí. Sice nevím, jestli za těch 60 euro, ale to se uvidí, to ukáže čas. Stejně ta cena spadne dolů. Ajajajaj. Ale trošičku to otočíme, jo, jenom tak kapičku. Abychom jako nešli přímo proti ním, aby si mě jakože nemuseli všímat, no. A doufejme, že to nějak zvládneme. Doufejme, že to nebude, že to nebudou kostlivci. Protože ti by šli přímo po mně. Jo, tady máme zásoby, ty nechci. To je úplně děsivý, jakmile vidíte takhle v dáli tu loď. To je fakt jak z těch Pirátů z Karibiku normálně. Je vážně jak z Pirátů z Karibiku. Oni nevypadají, že by se nějak o mě zajímali. Oni spíš vypadají, že loví ten poklad. Že stojí na místě. A mě to nevadí. Já se tady dojedu ke svému ostrovku, doufám, že to je on. A jdu podle hádanek uhádnout, kde tyho jsme. Tak. Už tam skoro budu, mě si nevšimli, to už plujou za mnou. Nestojí na místě, stojí na místě. Takže, to tady. Kapičku vezmeme takhle doleva. To možná bylo trošičku kapičku moc. A nebylo, v pohodě. A my to zajedeme takhle si hezky sem. Hodíme kotvu. A ještě přidej to jo. Tak, a tady někde by měl být poklad. No, tak to chci vidět. Ukaž, už mi to... Ne, neodemkne. Musím stát na ostrově. Tak. Šupity, šupity. Hupity, dupity. Tak, odhal mi tajemství. Jak to tady vypadá? Tajná zpráva, bla bla bla. Highest point. Nejvyšší point. Point. Jak se řekne point česky? Nejvyšší bod na ostrůvku. Má zahrát hudba, okej, já už jsem na tom, už se na tom pracuje. Na nejvyšším kameni, to je tenhle, ne? Tohle vypadá, že je nejvýš. Nebo ne? Tak, zahrajeme nějakou hudbičku. Oho, opravdu to funguje. Odhalil jsem další tajemství. Tak. Uvidíš, jestli Sunstone, Southwestu, Southwest. Cože? To s tím přímo u něj, ne? To je on? Pokud tohle budeš číst, tuhle tu nápovědu, uvidíš, jestli na Sunstoneu, na Southwestu, na pláži, na největším ostrově. Okej, takže to je tady. Aha, to je tady. Dobrý, výborně. Tak to jsem úplný hádankář, jo, úplný mistr hádanky. Šup. V
Výborně, dáme si banána, protože jsem se ubral. Šikovný shotgun, takže teď jsme tady. O, když si tohle přečtu totiž u tohohle, tak se mi odemkne další nápověda. Což je super. Tak, a co teď? Colossal Serpent Painting. Nevím, co je Colossal Serpent, ale bude to nějaká malůvka, takže to už mi stačí jenom, tady tohle informace. Tak, Far East Island. Tak to je tady tenhle, ne? Či? To je ten druhý ostrov, kruci. Já jsem doufal, že už to budu mít jednodušší. Doufám, že to nebude ta ožralecká truhla. S tou se pěkně blbě chodí. Doufám, že to ani nebude ta vodní truhla. S tou se taky pěkně blbě chodí. Nebo s tou se blbě pluje zas. Na ostrově. To není tady, ale každopádně si něco vezmu tady odsud. Banány, ne? Ty tady, na tomhle ostrově. Super. Takže se semka doplujeme. Přímo naproti. Jak to tady vypadá? Far East Islandu. Počkej, cože? Musíme najít tu malůvku nějakou. Colossal Serpent. Jo, co je Colossal Serpent? No to asi nebude želvička. Serpent. To bude had? Ne. Nevadí, jdeme to zkusit. Takže, ještě jednou si to přečtu. South East. Jsem blbej, nebo South East, dobrý, v pohodě. South East. 7 kroků. South East. To je tudy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aha. Opravdu to je serpent. Tady tohle, ten had. Dívím se, že tady nejsou kostlivci. Ale jak to, že tohle je takovej trapný poklad? Lidi mají lepší lopatu. A no tak lidi. Finální kapitola. To bychom si uměli taky zahrát. A já nechci, aby to video trvalo 2 roky, jo. Navíc, když už mi nezbývá moc času. Tohle bych měl jít asi prodat. Finální kapitolu na tu se asi vykašlat, jelikož a protože beta bude končit. Nebo alfa, nebo co to je. Já se tak těším, až ta hra vyjde normálně do plné fáze hry. Už jsem se lekl, že tady je někdo jiný normálně. Tady je slaníme, tyjo, jsem pirát, tyjo, s dřevěnou nohou, to dokážu uskákat. To ustojím. A máme 3 stejné truhly. A jednu náhodnou z moře. Bohužel truhlu, která je ledná. V těchto vracích od lodí, jak jsem tam byl u těch vracků, nebo co to bylo za ptáky, tak tam můžete najít i truhlu, která stojí 300 něco zlatých. To je, myslím, mají dokonce ta nejdražší truhla, co může být. Jako samozřejmě, pokud jste větší level, tak víc peněz, že ano. To dává smysl. Tak vidíte, mám 3 stejné truhly a jednu jinou. Tak, co je vůbec finální kapitola? Ale to bych mohl ještě stihnout. Crux Hollow Lies. Crux Hollow Lies. Ukaž? Crux Hollow, to je kde? Prstevej. Crux Hollow. To je kousek. Tak tam ještě půjdem. To je najíst. Prostě najíst, prostě rovně. Takže to tady otočíme trošičku. To trošičku otočíme doprava. No, dobrý. A jdeme ještě se tam jdeme uhádnout jednu hádanku a pak to tipneme jako odpolední cigaretku, tak. No, otočíme to. Řidič. Ty krásu, po této hře normálně půjdu na moře a budu ovládat normální lodě. By mě zajímalo, jestli vůbec je v dnešní době někdo, kdo by si přál být námořníkem. Jsem říkal na East, že? Je přímo přede mnou. Problém je, že tam je taky loď. Bych měl obeplout, pokud možno. A tvářit se, že pluju někam jinam. No. Ukaž, jak daleko je ten ostrov? Je to přímo tady ten přede mnou. Krucinál. A já tam nebudu sám, tam bude někdo jiný. To se mi nelíbí.
I když svým skillem bych je možná dokázal postřílet, kdo ví, jak jsou dobří. No. To obepluju. Oni jsou taky na tom ostrově, tam potkáme, asi určitě. To není dobrý. Tak o ten poklad si klidně přijdu, jo, mě to je celkem jedno. Protože to asi už hrát nebudu. Ale jako chápeme se, jo, chápeme se. Oni jsou na tom ostrově. To je blbý. Protože tam mířím taky já. Obávaný pirát Shotgun.cz. S jeho úžasnou černou perlou. Zelenou perlou. Zelený Blivice se bude jmenovat moje loď. Tak na to nezapomeňte, pokud budu natáčet další Sea of Thieves, tak na to nesmím zapomenout, jak se jmenuje moje loď. Zelený Blivice. Protože je zelená. A je malinká, tak proto Blivice. I když to nedává smysl, jako chápeme si, ale prostě. Taky. Škoda těch lagů, no, to v předchozí verzi nebylo. Takové vytížení těch serverů. Každopádně, nebojte se. Budu doufat, že prostě nepojedu. Hej, já je můžu zastřelit. Já vám potopím tu loď, víte co? Já vám potopím tu loď. Já na vás kašlu, hele. OK, nepotopím vám tu loď. Máte jediný štěstí. Tak v tom případě ještě pojedeme trošičku. Tak to ještě zvedneme a popojedeme si trošičku. Já se do nich moc nechci pouštět z jednoho prostého důvodu. Jednak, spawnuli by se blízko, kdybych je potopil. A jednak by to prostě nedopadlo úplně nejlépe. Pro mě. Tak dejme tomu, že si mě nevšimnou. A já si jdu pro svůj poklad. A já si jdu pro svůj šťavnatý poklad. Tak. Paradý, parada. Doufám, že mě tady nepicnou, protože pokud mě picnou a vezmu si můj úžasný poklad, tak je to k ničemu, protože beta končí. Ale. I tak by to nebylo zrovna příjemný, tak super. Honem, nemám času na zbyt. Tak. Ježmarja. Na soubu bojující kraby, to je přímo tady. Sedm kroků east, north east. OK, east, north east. East, north east. East, south east. Ježmarja. Teďka, tady hledám poklad. Každopádně jsem dobře, tady. Ty to budeš vážně takhle krýt, jo? Kap. Ty taky skap. Cože, on přežil? Oni mají víc životů, no, někteří. No. Jakže? Kudy to bylo? East by northeast. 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 Sedm kroků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ajaj. Ne. Oni zabijou. A, jaký skill? Uskáčeme to, uskáču to. Prosím. Zvládám to? Dobrý, zvládám to. Uskákal jsem toho. Dobrý, v pohodě, zvládám je. To je souboj. Dobrý, jednoho máme, jednoho mám. Pirát Shotgun se jen tak nezastaví. Jde si i pro druhýho? Ano, mám je. Bylo to někde tady, že? Ta truhla. Tak, honem ju vezmi. A utíkáme. Honem pryč. No, šup. Kapitánova čestka a jdeme pryč.
Mě si nevšímejte, já si pluju do Tramtálie. Haha. Vidíte? Pokořil jsem své nepřítele úplně jednoduše. No úplně jednoduše ne, ale jako pokořil jsem je. A plaveme do bezpečí. Každopádně, dámy a pánové, tohle by bylo všechno pro dnešní video. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě hoďte like, popřípadě odběr, pokud ještě nemáte. A já se na vás budu těšit i u dalšího videa. Zatím si mějte hezky a ahoj!